Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a vítám vás u již slibovaného dalšího diváckého replaye, a to od hráče Spirit Lover, a.k.a. Vojta Orel, podtržítko 2, tak jak se jmenoval ještě právě v této bitvě. Tento hráč se jmenoval Vojta Orel slash 2, a pak se přejmenoval na Spirit Lovera, takže bitva s Lévem je už za Spirit Lovera a tahle bitva s Tortoisem je právě ještě za Tortoisu. Opět nutno podotknout, aby jsme se vyhli nějakým opět blamu v komentáři, že ani tato bitva, ani ta bitva s tím Lévem, ani tato bitva nejsou zahraný v bot matchmakingu. Tak jenom to, ať se vyhneme nějakým komentářům, že to měl zadarmo, že hrál proti botům a tak nehrál. Asi vidíte docela takovej nečekaný nebo takovej neobvyklý formát videa. Je to proto, že opět mu budu říkat Vojta přirozeně, že Vojta neměl nahraný replay z téhleté bitvy, ale měl nahraný přímo audiovizuál. To znamená, že on mi poslal link a já jsem si stáhl regulárně natočený video. Takže normálně přes nějaký Windows, tady přehrávač videí, si tu bitvu pustíme a myslím si, že to nebude mít vůbec žádnej, dá se říct, rozdíl. Akorát to, že je to video v trošku menší kvalitě, ale za to nemůžu ani já, ani on. On pravděpodobně nemůže za to, že mu počítač nenahrává ve Full HDčku. Každopádně, tahle ta bitva, ještě než se, asi to můžeme pomalinku pustit, pomalinku se začneme rozkecávat ohledně téhleté bitvy. Tahle to bitva je damage record na Tortoisovi. Tahle ta bitva je opravdu damage record na Tortoisovi. Vidíte, že Spirit Lover, takhle, tadyhle, tak je to opravdu on, Spirit Lover, Tortoise. 8561 damage. A přesně tolik tuhle tu bitvu Vojta nastřílí. Na začátku nám tady chvilinku závkoval, ale to asi úplně nevadí. Na mapě slepá kolej. Nebo já ji taky někdy říkám ukempená kolej, protože tento název mluví, myslím si, že je docela jasně. Tortoise je devítkový britský TDčko, lomeno těžký tank, lomeno tank s jedním z největších DPMek ze hry. Vlastně je to předchůdce Death Stary, vůbec, to je další důvod, proč nesáším Death Staru. Death Stara se do té linie vůbec nehodí. Vy máte prostě ATčka, Tortoise, a pak máte Death Staru, prostě, co to je. Každopádně nepřátelský baťák se rozhodl, že to vezme opravdu hodně agresivně. Najel hnedka našemu borcovi na bázi a Vojta tady samozřejmě používá své silný Hčka na Tortoisovi, který mají 120 mm průbojnosti a 515 alfu. Tady měl teda trošku smůlu na roli, kdy vlastně dal dvě hečka do toho bata a jedno dal za 400 něco a druhý dal za 480. Tady opět krásná hečková práce do pokuté 54. Zatím se Vojta nikam nehrne, je dá se říct na bázi, teďka na něj kouká mouse, ale na tuhle vzdálenost Tortoise dokáže podržet docela hodně. A tady přijde na řadu velikánský DPMko tohoto stroje, kdy tento stroj má alfu 400, nabíjí 6,6. A má DPMko prostě hrozně moc veliký, 4000. A to z tohohle stroje dělá svým způsobem strašně, nebo stroj, s kterým se dá strašně snadno nafarmit, ačkoliv tak jednoduchý nafarmit s tímhle strojem rozhodně není. A to z toho důvodu, že jste pomalí a pokud jste jako low tier v desítkách a nepřátelé ví, kam vás střílet, jakože tenhle stroj není neprobitelný, tak ani toho moc nevydržíte. Ovšem pokud potkáte nějaký osmičky, třeba nějaký T44 nebo něco takového, krásná dokončovací rána do STčka, tak ten pancíř tohoto stroje dokáže hodně podržet. Máte, myslím, nechci se plést, nějakých 254, myslím ze předu, což je opravdu hodně. A problém je, že máte prostě tu kopuli. Tadyhle ta kopule dokáže být velikánský problém, je to hlavní weak spot. A pak samozřejmě takhle vedle toho děla jdete probít. Ale no, to je prostě úděl tohle z toho stroje. Vojta má zatím 2200 damage, jeho tým lehce prohrává a on se teďka sune kolem cap circle, čeká tady na T54, dávají krásný high roll. Bohužel
potkal napravo druhýho DPM Beasta na devátém týru. Oni jsou na devátém týru 3 TDčka s brutálním DPMkem. Tortoise, Jagdtiger a SU 12254. S tím, že Tortoise je z těchto tří nejhorší. A Jagdtiger, ruku na srdce, je prostě lepší tank. Je pohyblivější, má lepší dělo. Tady je hrozná smůla. On trefil tomu Grillovi hečkem dělo a dal mu za nula. Takže tady byla velikánská smůla. Všem tady krásný roll za 554 těm hečkem. Tohle to je ono. A mouse do zadku, když máte zaplay adrenalin, je taky něco, co rozhodně chcete. Na záda Vojtovi najíždí nějaký tank, ale Vojta to statečně ignoruje. Farmí tady mouse na bok, což je neskutečná potrava. A IS-8 ho objela. Vojtaž má 4200 damage a asi si teď říkáte, jako kde těch 8,5 nabral. No, ten Jagdtiger byl plnej, na to nesmíme zapomínat. Nyní se skoro srovnalo na 3-3. A tady Vojta zkoušel, jestli probije nějaké hečko do boku IS-8, neprobije. Opět nádherný vysoký roll 467 APčkem, tomu hodně pomohlo. Jelikož mouse byl dole a tady je Jagdtiger, který je plnej, tak kepuje. Jagdtiger kepuje, mouse zabil Jagdpanzera a proti tomu mouseovi dole zbývá jen to STčko. Vojta se teďka snaží bejtnout ránu od toho JTho, což se mu povedlo. Takže výjíždí, dává ránu a teď se rozjíždí proti tomu Jagdtigrovi. Jagdtiger vypadá, že není úplně nejchytřejší osoba na světě, neměl opravy a už je tady Vojtu probíjí a teďka už je Vojta na ránu, má 147 HPček, Jagdtiger má velikánskou průbojnost, Jagdtiger má, teďka z hlavy si asi úplně nevzpomenu na HPčku, a na Goldu má 352 mm, takže Goldama by to Tortoise probil jak nic, ale Jagdtiger opravdu nemá opravy. Tady má Vojta neskutečný štěstí, rozebírá tady Jagdtigera přes kolečko, Jagdtiger se souká zpoza vagónu, Vojta ho doklepává, protože Jagdtiger nemá opravy a nechal se neskutečně rozbít. Tady měl Vojta velikánský štěstí, že tento hráč nevozil opravy. Mouse ní zabije to STčko, Mouse má ještě 1700 HPček, takže pokud Vojta bude schopen toho Mouse ještě rozpárat, jakože teďka ho bohužel cignul do boku, tady už měl střílet APCRka. APCRka na tomhle stroji mají myslím 326 mm průbojnosti, APčka 260. Takže na mouse, nebo na nepřítel, jako je mouse právě, je potřeba docela dost průbojnosti. Takže tady si už Vojta správně naloudoval CRka a čeká, až mouse ukáže slabinku. Krásně do turetčíku vedle mantletu, bohužel nízký roll 292. Tady šťastná rána bez doměření. Vojta už má 7800 damage. Je na ránu a mouse je pro něj na, řekněme, dvě rány, pokud to úplně neposere RNGčko. Teďka Vojta to dělá dobře. Mouse odcinká hečkem. 600 damage odcinkáno. Vojta trefuje opět nesmyslnou ránu. A nyní Vojta jede a říká si, já ho budu schopnej zabít. Já budu mít určitě rychlejší reakce, než bude mít on. Čeká, Vojta čeká, až Mouse udělá chybičku. Mouse se úhluje, teďka měl Vojta to hečko zkusit. Zkouší hečko, dává mu 81 HPček, dává si ho na 100% one hit APCRkem. Opět čeká, spotuje se, takže teďka musí počkat, než se despotne. Opět zkouší nabejtit ránu na Mouse, na 4 killy, 8264 damage. A tuhle tu bitvu opravdu nechce prohrát. 18 damage nacinkaných, to hečko za 600 mu hodně pomohlo. A nyní se snaží nějakým způsobem vytrikovat toho Mouse. Časomíra se nám blíží ke konci, zbývá už jenom 12 vteřin. Vojta výjíždí a prostě říká si, tak teďka prostě pojedu, není co ztratit. 5, 4, 3. Mouse se objevuje. Vojta míří na weak spot, Vojta střílí a Mouse taky střílí. A zabili se navzájem. Takže na této mapě zemřelo všech 14 tanků a Vojta tuhletu bitvu bohužel remízuje. Což je neskutečná škoda. Byla to naprosto epická bitva. Ještě jednou tady můžu ukázat screen. 8561 damage, je to i právě Spirit Lover na první příčce s Tortoisem. Gratuluju mu k tomuhle šílenému výsledku. 8560 damage s 9 TDčkem, naprosto neskutečný výsledek. Neviděl jsem za stolik víc damageových bitev.
A hlavně, když můžu říct, že tenhle ten kluk je ode mě z klanu, prostě tohle to je naprostá paráda. Mko, kdyby neměl za 1960 base expu Mko, tak nevím, co bych dělal. Válečníka, protože má překonal hranici 4 kilů, rovno i Redly Waltersovka, protože má 5 kilů, High Caliber, tak High Caliber, když máte 8,5 tisíce, je snad samozřejmostí, spoustu různých stužek. Posuneme si to na další screen, jestli Vojta teda nahrával i další screeny. 8561 damage, celý jeho tým měl 13 tisíc, to znamená, že on má opět o víc než polovinu veškerýho týmu, veškerýho damage celého jeho týmu, má dvě nuly, šede dváčko dalo jednu ránu, S75 dvě rány, prase tři rány, IS8 pět ran. A Vojta 8,5 tisíce, bohužel remíza, protože Maus i on vystřelili úplně na stejno a zabili se úplně na stejno. Kdyby tohleto Vojta vyhrál, tak je to ještě o kousek víc epický ten výsledek, ale já si myslím, že tady hlavně byla ukázka toho šíleného poškození, který za tuhletu bitvu vyprodukoval. 1964 základních zkušeností. Naprosto šílený výsledek. Tohleto je ta bitva. Tohleto je, myslím, životní bitva tohoto hráče. 28 ran vystřelil, 26 trefil, 23 penetroval. Efektivita střelby tady v pořádku. Žádná rána, kterou neproměnil, mu úplně tu bitvu neprohrála. Možná tam ta jedna rána na toho Mauze, když ještě zápasil s tím STčkem, jak střílel APčko do boku. To mělo být možná CRko. Dělilo ho to. Ta jedna rána by možná trošku něco změnila, ale teď už s tím nic neuděláme. Nedá se nic dělat. A tady ještě Vojta proklikal všechny tanky, který poškodil. Ten Jachtigr byl fakt vtipný. Ten Jachtigr, na tom Jachtigrovi se Vojta nafídil fakt hodně. To bylo 1910 damage. Takhle lusknutím prstů, protože ten hráč neměl prostě opravy. 108 000 kreditů Rubího, 16 000 boostrem, 4K za chrabrej boj. Hodně samozřejmě utratil za opravy, za spotřebáky, za munici, to je samozřejmě při takovéhle bitvě, ale i tak byl skoro 50 000 čistýho v plusu, takže tohleto je taky moc pěkný. Takže tohleto teda by byla bitva s Tortoisem, naprosto epická a kulervoucí bitva s Tortoisem a já děkuju Vojtovi, že mi jak tu bitvu se Lévem, tak tuhletu bitvu poskytl. Opět říkám, já divácký replay moc nedělám, Vojtovi bitvy jsem vzal hlavně proto, že je ode mě z klanu a že obě bitvy byly fakt epický. A takže se na mě prosím vás nezlobte, když z 90% zrovna vaši bitvu nebudu komentovat. Nicméně bitvy mi můžete posílat na e-mail, které je v popisu videa xerogaviasus@gmail.com. Určitě, když mi pošlete nějakou fakt dobrou bitvu a já ji uznám za záživnou a za nějakou fakt jako dobrou, nebude problém, ale těch bitev mi chodí docela hodně a je docela těžký si to vybrat nějakou záživnou. Takže pokud mi chcete něco poslat, tak mi napište do předmětu ideálně s jakým to je tankem, kolik jste nastřílili damage, kolik máte killů, kolik máte základních zkušeností a do mailu mi napište něco málo, co se v té bitvě stalo, třeba Koloban, měl jsem jedno HPčko, zabil jsem 6 tanků, dal jsem si Rasenej, jo, a do přílohy potom soubor s triplem a ideálně ještě screeny. Protože když mi zašlete ještě screen statistik, tak já si nemusím stahovat replay a nemusím se dívat na ty statistiky a to mi ušetří čas, když by mi někdo poslal třeba nějakou bitvu s desítkou, se 4000, což na replay opravdu není. Tak jo, já moc krát děkuju, že jste tohleto video shledli až do konce, ještě jenom omluvte teda formu, že to je video přehrávan v nějakým tady přehrávači, ale není jiná možnost. Pokud se vám video líbilo, budu určitě rád, když video ohodnotíte lajkem. Omlouvám se za toho kohouta, tohle to je můj sub alert, jakož nahrávám přes OBSko. Zrovna mi dal někdo sub, tak tady byl slyšet můj krásný kohoutek. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když ohodnotíte lajkem, taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A rovněž taky nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv uploadnu nové video nebo zapnu stream. Tak jo, mějte se moc hezky, ještě jednou moc děkuji Vojtovi za bitvy a vám za sledování a ahoj.